Ve dnech 17. a 18. dubna se v Ostravě jelo národní kolo závodu Horizon Grand Prix. Týmy, které sestavily autíčko na vodíkový pohon, zde měly za úkol udržet jej celých 6 hodin v závodu a ujet co největší počet okruhů. Významným partnerem tohoto závodu byla již druhým rokem nadace Unipetrol. Ta letos podpořila 6 týmů najednou a přestože mezi nimi byli i nováčci v soutěži, všem se dařilo. Všechno zatím funguje, jsme za půlkou závodu, auto jezdí, všechno v pořádku, žádná nehoda se nám nestala, takže jsme zatím spokojení. Pocity ze závodu jsou úžasné, protože přes počáteční kolaps našeho ovládacího zařízení se podařilo technické problémy vyřešit a chlapci i se zpožděním naskočili do závodu a vedou si velmi dobře. V sobotní části závodu si nakonec pro absolutní prvenství dojeli Motul Speeders a zajistili si tak postup do celosvětového závodu, který se letos pojede v Praze. Z týmů podporovaných nadací Unipetrol se nejvíce dařilo tomu z gymnázia TG Masaryka v Litvínově pod názvem nadace Unipetrol HC Verva. Ten dostal cenu za nejlepšího nováčka a další cenu za nejlepší promo týmu. Celkově byly ale všechny týmy podporované nadací Unipetrol velkým překvapením soutěže. Všechny týmy podpořené nadací Unipetrol jezdili skvěle, jezdili mnohonásobně líp, než jezdili loni. A nejen to, že jezdili dobře, ale dokázali i o tom skvěle mluvit, jako například HC Verva Racing Team, který postavil své auto doslova na hokejkách. Celý den v závodní hale navíc lidem zpříjemnila chemická show nadace Unipetrol. V té renomovaní chemici předváděli velmi efektivní pokusy a lidé se tak mohli navíc ještě přiučit něčemu novému z oblasti chemie.